uspokojením na nás už jsou zvědaví, co jim letos zazpíváme, co nového sadoví. Novinek žádných nemáme, ale za to děkujem, že jste nás tu pohostili a zdravíčko vám přejem. Pomalu, ale jistě se začínají blížit Velikonoce a těm předchází 40-denní postní doba, kdyby se člověk měl zaměřit na svůj duchovní růst a zdržet se jakýchkoliv oslav nebo hodování. Této době ale naštěstí o víkendu před takzvanou popeleční středou předchází velkolepé oslavy. Ve světě jsou známy pod různými názvy, jako například karneval nebo masopůst. Ve Valticích takto slavíme již tradiční vinařský fašank. Organizoval ho kdo jiný než krojovaná chasa. My jsme se fašangu chopili tím, že jsme převzali z tradice, které na Podluží fungují, a dneska vlastně v podstatě ten fašang by měl být po celé republice, že se vodíme medvěd, někde je to fašang, někde ostatky, někde masopust. A přípravy byly samozřejmě bujaré do 3 do rána, protože jsme potřebovali vypít déšť, který dneska hrozil. To se nám povedlo a tak už fungujeme. A co to vlastně znamená fašang? Na jakou dobu se připravujeme, nebo co to je? Fašank je symbolikou Velikonoc. Teď v podstatě nastává 40-denní půst do velikonočního pondělí a ten fašank tomu předchází a symbolizuje právě začátek toho velikonočního půstu. A co tady ve Valticích? Jaký je konkrétní program toho fašanku? Tak jako každý rok se začíná domově důchodců na Mudřínové. V podstatě jde o to, obchůzku po hospodáři, kteří se jako chtějí tu zastávku. U každé zastávky funguje typický tanec pod šable, fašangové vrtěné, a celá ta zábava bude ukončena na Střelecké s pochováváním basy. Když se vlastně symbolicky pohřbí basa, tak aby do Velikonoc nehrála hudba, aby se nepořádaly žádné zábavy jiné. Na odpolední obchůzce byla po domově seniorů hned první zastávka radnice. Pan starosta udělil průvodu fašankové právo. Jestli radních pochválíme, nebo aj poháňáme, zima jak je velmi tuhá, je to jenom k zlosti, než vyjedu s posývačem zlámané jsou kosti. Pane Trojan, to byste měl co starosta vědět, chodí vám tu po Valticách moc ožralý medvěd. Bohulenky vám zpívají za sebe a i za chasu. Všecko dobré nech se daří a máte plnou kasu. Já vás všechny vítám tady u radnice a jakožto starosta staroslavného města Valtice, vědom si starých práv a tradic, udílím vám fašankové právo. K fašanku nepochybně patří masky, kterých jsme ve Valticích v sobotu mohli potkat opravdu dost. Od chodících soudků s vínem, přes Charlieho Chaplina, až třeba po Jaromíra Jágra. Medvede, prosím tě, teďka zpívali něco u radnice o tom, že se po Valticích potuluje ožralý medvěd, nevíš o tom něco? No zatím ne, ale už tuším. Co říkáte na dnešní fašank? Je to perfektní, je to tady, moc se mi tady líbí. Jo, a co jste viděli všechno? Samý pěkní chlapi, ale bacha, ten ženík je ostrej jako břitva, ten je ostrej. Co tě sem přilákalo? Tak hlavně dobré víno. Kde je to víno, prosím vás? 2 deci a ne, zavítala, opustila mě Veronika a já už s tím prostě nedokážu žít a tak jsem si řekl, že zajedu tam, kde mi je to prostě blízké, a to je Morava. Kromě domova seniorů a radnice, průvod zastavoval ve vyhlášených restauracích Albero a Valtická Richta. Fašanková obchůzka městem ani večerní zábava by nebyla možná bez spolupráce místních hospodářů. Já si toho velice vážím, že oni žijí s městem, že přispívají, dávají dary do tomboli, ale nejenom tady na tyto společenské kulturní akce, ale třeba i škole, školce, takže dá se říci, že podnikatelé a firmy valtické žijí s městem a s jeho občany. Poslední zastávkou obchůzky se stala víceúčelová hala střední vinařské školy, kde taky proběhla finální fašanková zábava spolu s tombolou a pochováním basy. Ta nyní nebude hrát až do Velikonoc. Hej, hora, hora, zelená hora.
si mě volá. A z tej horenky, kdo si mě volá. Volá mě, volá, frajárka moja, dojdi šohajku, sama su doma, dojdi šohajku, sama su doma. Thank you.